Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude další divácký replay a bude to od hráče potržítko Xenodium. Pozor, neplést s Xenodiem, bývalým nejlepším evropským hráčem. Je to potržítko Xenodium do sklenu hapky a je to starší bitva, kde řídí typa 61, což je tier 9 japonský střední tank. A nacházíme se na mapě přístavní zátoka, což je mapa, kterou já osobně úplně nemusím, a to z toho, jak se v poslední dobou ta meta hraje. Každopádně, Xenodium se tady najel vlastně krosnout tu říčku, no a teďka tady bude operovat přes úžasnou depresi tohoto stroje. Tento stroj má 10 stupňů deprese, což je velmi velká výhoda, a rovno tam trefil nepřátelskýho typa 61. Ovšem, tomu nepřátelskému typovi se podařilo tu ránu vrátit. Ta šedá dvojka tady udělala chybu, no, píkla se moc pod voskem, no a Xenodium dal krásný roll za 419. Tenhle stroj úplně nejvíc ho vlastně zabíjí DPM-ko. On nabíjí 7,7 sekundy s alfou 350. Devítkovej pattern nabíjí 6,8, což je skoro o sekundu kratší dobu se stejnou alfou. Je pohyblivější, má lepší pancíř, ten tank celkově není fakt moc dobrý. A další velkánský drawback je, že má málo munice. To uvidíte potom na konci, nebo ke konci tohohle videa. Mezitím tady Xenodium dal pár ran do té estovky a mouse, který se tam po pravé straně trošku motali. No a tady krásně zabije centiáčka. Tady si tím pádem zajistil první kill a čeká na chybu od té T62, kterou teďka právě udělala. Ukázal hrozně moc vany a mohl jí dát ránu. Zatím to je 1-1, neboli 6 proti 6. No, tady je další rána do typa 61. Opravdu, na druhou stranu, i když ten tank nemá moc DPMko a je neskutečně papírovej tak, že jde probít hečkem i do věže, třeba i od desítkovýho ruského metka, tak těch 10 stupňů deprese a relativně hodně dobrá pohyblivost je opravdu, mu strašně moc přidávají. Rověž mu strašně moc přidává jeho dělo, má vlastně desítkový dělo, má vlastně to stejné dělo, jako má STBčko, s tím, že před nerfem penetrace měl 330 na heatu, nějakých 250 na APCRkách, má teda základní munice APCRka, goldový pak heaty. No, tady koušel pár ran do estovky, pak do tortoise, a můžete se teď podívat, že ta munice už fakt jako dochází. Tady, já si myslím, že tohle to je ještě před samotným nerfem té munice, proto tady tak bez problémů probíhal tu estovku, protože měl ještě 330 mm, teďka má tuším buď 290 nebo 300, on to ví, tu teď si nejsem úplně jistý, a ty APCRka už nemají kolem 250 nebo kolik to mělo, 258 to mělo penetrace, ale bohužel mají všem kolem 230. Tady velmi smolná rána toho grilla trefil do děla a dal mu za nula. Tady další smolná rána, cinknul mouse vlastně do boku APCRkem, tady už teda probil hitem. A teďka, co měl podle mě udělat, je, že se měl posunout vlastně tady přes ten kopeček, aby měl lepší rány na to mouse. Tady mu asi přestaly padat penetrační roly, protože cinknul toho mouse úplně zbytečně. Tady zkusil ránu za jízdy, což byla podle mě velká chyba, protože už měl jenom v podstatě 9 použitelných kousků munice a teďka střílel naslepo. Ty dvě hečka už mu teďka nebudou kromě toho grilla vůbec k ničemu a už má jenom 7 kousků munice. A navíc teďka jak přejel, tak dostal ještě hrozný soustřely, opět netrefil toho grilla a nyní už má jenom 3 APCRka a 3 hity. Tak co teď? Tady má ještě navíc zaplou trávu v odstřelovacím režimu, to si myslím, že není dobrý nápad. Ten tortoise má buď stokový dělo, nebo střílel héčka. Každopádně poslední dva náboje, ještě rána do tortoise, tortoise má stokový dělo. Poslední APCRko platí do tortoise, no a zbývají už jenom 3 hity a 2 héčka, to znamená 5 kousků munice.
Zabít Ortinu, ovšem na zádech je Maus, který už ho bohužel vypořádá. Ale i kdyby ho tady ten Maus nezabil, tak by to Xenodium nevyhrál, protože prostě už neměl dost munice. Tenhle tank na to opravdu trpí. Každopádně úplně krásná bitva, 6100 damage necelých, 1546 base expu, nějak 2300 s prémkem, 3 killy. A medaile byly dvě, byl to High Caliber a ostřelovač. Efektivita střelby, viděl jsem tam nějakých 28 ran vystřelených, 26 trefených a 22 penetrovaných. Šlo z toho udělat víc, šla z toho udělat skoro i 7000, ale nedá se nic dělat. Takže já děkuju Xenodiovi za zaslání tohoto videa. Pokud vy sami máte nějaké replay, můžete mi je zaslat. A pokud budou dostatečně zajímavé, já je zveřejním. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, můžete ho ohodnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikly další videa z mé tvorby. Aktuálně i dost streamuju na YouTube, takže se máte fakt na co těšit. Děkuju moc za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.